Dobrý večer, dámy a pánové. Já vás vítám na první akci spolku Svatopluk, kterou pořádáme v Košicích a vůbec na východním Slovensku. Já bych vám na začátek představila náš spolek, jinak moje jméno je Jana Turoňová. Já jsem vlastně v současné době zástupkyně správce prutu Odolnost. Vysvětlím vám, co jsou naše pruty a co jsou naše větve, ale současně vedu štáb našeho spolku, takže se věnuji takovým těm organizačním věcem. Jak možná víte, nebo znáte náš spolek, tak byl založen asi před 3 lety. Na začátku byli 3 zakladatelé. Petr Drulák, kterého tady vítám, je to Dobrý den. Současně předseda našeho spolku, to Michal Semín, druhý zakladatel. Dobrý den. A potom máme zakladatelku, paní docentku Ilonu Švihlíkovou, ale ta teď v současné době nemůže moc cestovat z rodinných důvodů, ale jinak by tady samozřejmě byla taky ráda, protože nás moc těší ten zájem, který je i na Slovensku. My se na území České republiky poměrně dobře a dynamicky rozvíjíme, máme z toho radost. My jsme na konci roku 2025 dosáhli 1000 členů, což nás velice potěšilo. A samozřejmě doufáme, že se budeme i v letošním roce dál rozvíjet. My už jsme v tom roce minulém založili jednu z našich regionálních poboček, my jim říkáme větve, máme jich 11 v České republice a založili jsme první i na Slovensku, v podstatě v centru v Bratislavě. A právě díky našemu členovi a novému správci se nám tady rozvíjí i další větev, další možnost té větve, té organizační složky. A to je právě větev Košická a to je díky panu Alexandru Tyroňákovi. Tak vítám. A on přijal to, že se stane správcem vlastně východoslovenské větve spolku Svatopluk. Ale jsme v úplných začátcích. Máme tady členů poskrovnu. Mě velice potěšilo, že jsem tady uviděla naši novou členku. A máme tady ještě pár dalších. Máme tady ještě pár dalších, ale musíme to teď dát dohromady organizačně. Takže jsme rádi, že jste tady, třeba vás inspirujeme a stanete se rádi taky našimi členy a připojíte se k této naší nové východoslovenské větvi, takže jsme za to samozřejmě moc rádi. Jak říkám, jsme v začátcích, takže i s propagací jsme to zkoušeli, jak to vlastně v Košicích funguje, jak oslovit místní, aby věděli o této akci. Tak, ale i tak jsem moc ráda, že jsme se tady sešli. My jsme vlastně přijížděli do Košic, musíme se přiznat, že úplně poprvé. My jsme ani jeden z nás jsme nikdy nebyli v Košicích. Ale jsme nadšení, prošli jsme si centrum, byli jsme v domu svaté Alžběty, ale vůbec jsme netušili, s čím vlastně přijíždíme a kolik nás tady bude, kolik se nás tady sejde, takže jsme za to rádi, že to je takto. Jinak náš spolek, jenom abych stručně ho představila pro ty, kdo ho nezná, tak on vlastně na začátku se utvořil z prutů. Měli na začátku pouze pruty. To si můžete představit jako takové tematické rozdělení lidí z členů, kteří v tom spolku jsou. To tematické rozdělení, tak to je v podstatě jednoduché. My ve spolku Svatopluk spojujeme levici s pravicí. Snažíme se, aby lidé, kteří jsou z jedné i z druhé strany, aby se v těch základních otázkách dokázali střetnout, pobavit, protože jsme zjistili, že opravdu je mnoho styčných témat, mnoho styčných bodů, které nás spojuje. My mluvíme o tom, že máme zleva zprava konzervativce, lidi, kteří jsou pronárodní, které spojuje tradice, a to nám v tom spolku funguje. A právě to odráží i ty 2 základní pruty, které máme. Jeden je ten víc zleva, nebo pro ty levicově smýšlející, to je prut solidarity, ten vede právě Ilona Švihlíková. Druhý prut je prut tak konzervativnější, pravicovější, to je tradice, ten vede Michal Semín. Jsou to 2 nejsilnější pruty, tam je opravdu v každém z nich několik set lidí. Ale doplňují je potom další aktivity, které máme v našem spolku a
jsme za ně velmi rádi, protože oni nabízí něco víc. Není to jenom pro ty, kdo mají nějaké to politické uvažování nebo politické směřování, ale i pro ty, kteří chtějí zažít něco, řekněme, normálního, společenského. Takže máme pro cesty, kde se lidi schází, chodí na společné výlety, zažívají úplně normální věci, žádné přednášky, žádné besedy, debaty, jen akce. Máme takové výlety, které mají 20-25 kilometrů, vedle toho jde třeba skupina pouze 3 kilometrová, ale všichni se sejdou, můžou spolu komunikovat. No a potom máme další prud, to je prud kultura, tam máme nového správce, velice šikovného, pana Jiřího Eskmanického. A kultura, ta se nabízí, to jsou různé besedy, různé, teďka jsme měli výstavu naší členky, to byla výstava jejich obrazů, návštěvy kulturních akcí a tak dále. Musím počítat, ono už jich je docela dost, to byly 3, potom máme prud, ten je velice důležitý, máme prud prosperity. Tam jsou podnikatelé, kteří smýšlí pro národně. Je pro ně důležitý ten národní kapitál, aby to, co se v našich zemích vytvoří, aby v nich také zůstalo. Říkám v našich zemích, protože my už dnes pro tu prosperity máme jak podnikatele z České republiky, tak i od vás ze Slovenska a zase dobře nám to funguje. Potom máme nový prud, ten je vlastně takový nejmladší a to je prud odolnost. A tam se zaměřujeme na to, že na všechny věci, které nás čekají, bychom měli být dostatečně odolní. A to jak fyzicky, tak psychicky. A pořádáme takové trochu aktivnější zážitky, například pro ženy sebeobrana, umění se chránit, bránit. Dokonce tam máme skupinu lidí, kteří si chtějí pořídit zbrojní průkaz. Ale máme taky přednášky o tom, jak přežít ve chvíli, když by se vypla elektřina, docházela voda. V podstatě věci, které víme, že jsou místa i v Evropě, kde to ty lidi prožívají. Já myslím, že třeba na Ukrajině teď mají s tímto lidi problém. A to jsou přesně ty momenty, které se snažíme o nich hovořit a ukazovat, jak by se měli lidé zachovat. Takže se snažíme opravdu obsáhnout celou paletu společnosti, spoustu jejich segmentů a tak, aby lidé, kteří k nám vstupují, se cítili dobře a každý si tam našel to své. Ale samozřejmě jsme spolek, který se zabývá věcmi veřejnými, který se zabývá politikou, který se snaží dívat do budoucnosti. Co by se mohlo stát, co se stane, máme nějaké prognózy. No a v minulém roce jsme uspořádali 2 konference a vydali knihu a prostě budeme vydávat další. A ta nese název Změna režimu. A tímto názvem, docela odvážným, provokativním názvem, se snažíme a nenáhodně upozornit na to, že nás čekají velké změny. Slováky, Čechy, Evropany. A ty změny samozřejmě mají mnoho příčin. Jsou spojené s událostmi, které se dějí za našimi hranicemi, i jsou spojené s tím, co se děje u nás. Co se děje v Evropě, jak se proměňuje naše společnost. Já to takhle uvádím schválně, protože Petr Drulák vám za chvíli přednese něco o těch geopolitických souvislostech těchto změn a těchto událostí a Michal Semín se zaměří právě na to, co se odehrává uvnitř na těch našich společností. Ta kniha je tady tedy k dispozici, můžete si ji koupit, náš pan správce vám ji rád prodá, nabídne. Ta naše kniha, tenhle první díl, tak v podstatě nabízí takové ty základní pohledy na to, jak si představujeme změnu režimu, o čem vlastně mluvíme. Jak jsem říkala, je to název provokativní, ale ono v tom zase tolik provokace není, to z ní většinou dělá mainstream. Nám jde v podstatě o to, aby naše společnost
byla víc demokratickou, víc bezpečnou, víc prosperující, abychom na ní opět měli my sami větší dosah. Protože dnes se ty nejdůležitější procesy odehrávají většinou v nějakých nadnárodních korporátech, nadnárodních společnostech a k nám prostě přichází rozhodnutí, které většinou naši politici vlády takové loutky potom plní. Takže ta změna režimu, o které my mluvíme, směřuje k navrácení naší suverenity, svrchovanosti, schopnosti, možnosti se rozhodovat a řídit věci podle sebe. To se samozřejmě nelíbí současnému establishmentu. My jsme samozřejmě donedávna měli Fialovu vládu, to bylo pro nás něco hrozného, to bylo úplně nepřátelství. Samozřejmě proti vůbec tomu spojení změna režimu se vytvořil obrovský protitlak, ale my si za ním stojíme právě za tímto označením a určitě jak Petr, tak Michal to ještě rozvedou, proč to tak je. V druhé části té knihy, ta je zajímavá, tam se snažíme ukázat příklady z jiných států, z jiných dob, kdy docházelo ke změnám režimu. A to, jak úspěšně nebo neúspěšně, co to obnášelo, co k tomu vedlo, díky čemu se to mohlo povést, nebo naopak co to zmařilo. A na jaře nám vyjde druhý díl, bude to změna režimu politiky a tam se budeme už opravdu věnovat jednotlivým těm oblastem, jednotlivým politikám, jak si představujeme například změnu v energetice, ve vzdělávání, v bezpečnosti a v dalších věcech. Pokud vás to bude zajímat, co jsou ty hlavní myšlenky, samozřejmě se potom ptejte. Začneme tím, že dám slovo Petrovi Drulákovi, potom Michalovi Semínovi. Oni budou mít takovou vstupní přednášku, vstupní příspěvek, ale potom samozřejmě dost času, doufám, že většinu času věnujeme tomu, abyste se vy mohli ptát, klást otázky a co vás bude prostě zajímat, tak se na to zeptáte. Až ke konci, já jsem právě vám chtěla předat slovo, abyste se mohli představit a mít třeba motivační řeč. Motivaci necháme nakonec. Dobře, tak jo. Ale určitě tady s náma buďte, jak všichni vědí, že máme správce v Košicích a vůbec na východním Slovensku. Tak a teď už děkuji za pozornost, a teď už předám slovo Petrovi Drulákovi. Dobrý podvečer, dámy a pánové. Já jsem rád, že můžeme v Košicích mluvit o Svatopluku, že se vlastně tady setkáváme jak už se stávajícími svatoplukovci, tak